Na Tachovskou řeku Mži by měly po letech opět vyplout netradiční plavidla. O znovu obnovení této ve městě kdysi vyhlášené a populární akce se hodlají společně pokusit Dům dětí a mládeže Mraveniště a zdejší vodáci. My na základě dobrých zkušeností, které jsme udělali s obnovením těch tradičních akcí, dříve tradičních akcí odemykání, zamykání Mže, tak chceme obnovit i tuto tradici, která tady na nějakou dobu usnula. Přípravy běží už několik měsíců. Plány toho, jak by mělo celé dění vypadat, už mají v této chvíli konkrétní podobu. Máme zpracovaný takový nějaký záměr, představu o tom, jak by ta akce měla proběhnout. A podle seznamu, který jsme si sestavili, oslovujeme různé firmy, zájmová uskupení a snažíme se od nich získat informaci, zda budou mít zájem se této akce zúčastnit. Záběry, které právě vidíte, nám poskytl nadšený amatérský filmař Jan Prášek. Jsou z roku 1988. Tehdy se konala netradiční plavidla v Tachově naposledy. Jako obvykle se startovalo od sportovní haly, což by mělo zůstat zachováno. Zásadní změny se nechystají ani v případě cíle. Cíl bychom právě chtěli udělat za železničním mostem na tom pravém břehu, tam, kde začíná ta cesta směrem k minerálce. Co se týče termínu, prozatím jsou ve hře hned dvě červnové soboty. Konečné datum bude samozřejmě s dostatečným předstihem upřesněno. Kdokoliv se dozví o této akci a bude mít zájem se zúčastnit, tak se může obrátit s přihláškou na nás a je vítán. Jak je vidět z dobových záběrů, při stavbě plavidel se fantazii meze nekladly, což samozřejmě platí i pro tentokrát. Zapojit se mohou jak zdejší firmy, tak i kluby, oddíly či další organizace. Totéž platí i pro zájemce z řad jednotlivců, kteří mají chuť pobavit sebe i ostatní. Já předpokládám, že z největší pravděpodobností by to bylo sobota 23. června. Minimálně jeden účastník už je v této chvíli v podstatě jistý. Svoje plavidlo hodlá samozřejmě postavit pořádající Mraveniště. Máme něco v hlavě, ale podrobnosti vám z pochopitelných důvodů samozřejmě nezdělím. Jak už zaznělo v úvodu, impulzem všeho dění bylo úspěšné znovu obnovení odemykání a zamykání Mže. Na poprvé na řeku vyjelo zhruba 30 nadšenců, v loni už jich bylo úctyhodných 110. A proto očekáváme, že i netradiční plavidla by mohla být zajímavá pro zájemce, kteří se přímo zúčastní, ale i pro tachovskou veřejnost, která třeba přijde a povzbudí účastníky a bude jim fandit jenom ze břehu.